Ahoj, zase u dalšího dneska se pojím jako ještě, že na tady se byl Kurta a Hejnop, takže a my na tom serveru, tak jsem říkal, že něco tam točím z tohle serveru ještě. Tohle nový, zblával jsem to, co tam nemělo být, protože pokud vím, tak YouTube mi to zabavuje, když tam bude tam to využít, co tady ty budou znamenají, takže tak jsem trochu doupravil, aby to tak nevypadalo. Aby YouTube dal zase nej ban za to, co se stalo, takže Tohle jsem už pro teď, tady tohle. Tohle jsem pomáhal Hejnopovi s tím. Tam jsem takhle musel zrušit to, jako jasně, tím, co bylo třeba, tak tam dělali slovci, tam to je najdu vždycky. Swinga, to stalo Kupta. Vevnitř jsem myslím, jo, tohle dělali Kupta, tady to. To je taky Kupta, a tu dole už jsem to tako doupil, no, pasí, jo. Už to své nezná, že jo, z těch mých videí. Tady jsou. Takže, jo. Tady zase nic nezměnil, tady to bylo třeba. To vlastně už dělá já, no. Tady je ty. Jo, je prostě. Jo. No a teď prostě to cestovat, jo. No to bude ještě pokračovat. Teď už mám něco práno. No a pokračovat ještě dál s tím. Že jich jdu na to. To vezmu. Zabíjí, ne, já mám kostru, protože je tady zvíně na kostru, který musí být. Kožený věci. Tak. Dříve si ještě vezmu cedulku, ne? Jsem takový tajemný. Bože. Ne, já jsem ještě pokud. Tady bych dal. Tady to ano, tady by mohl ležet. Tady leží. Tady leží to stovat, tady by mohl být. Teď si se tady podívat. No, uvidím, ha. Sen. Leží. No, to je se, že co to je ještě nemají. Teď nám kombivo. Už jim sám. Trapány, ano, sám trapány. Jsem trapány tu leží. Počkej. Thank you.
Cara. Co jsi jo? Musí být jako... musím... Ale ne. Ne, taky. Písek. To jsi poznal, počkej. Boží vás, to by mohlo se chytat, tady budou další věci. To je místa. Ne. Ty... A my se jde jako kupují, jako, já. Vypadí dubu, nějaký jméno. Co si děje? Tak jo, kup to. Jako má to být senka, kup ty, ale. Mně se ta senka jako líbí, jo. To jsem mi chtěl říkat. Není ještě senka oca? Ne, není, ale ne, nebo měla senka. Ale tohle se jako povedlo, to ohajnokovi. Tohle to jsem mu po nás snímat. Tohle už je stará jiná, že jo. Ty bušovi s tím metadem. Toho jsem musel dostanit, protože YouTube, když to uvidí, YouTube je americký, že jo, protože oni ti uznají, že máš něco, co už bylo dávno, ale furt to platí, že nikdo to nesmí znovu dělat, jako se taky ban. Microsoft ve svojí aplikace, jak to vidíte, tady tam a může změnit to přesný datum, takhle zabavím z toho, že tam vidíte do těch budov. Protože já jako se taky zabavím, jo. Ne, hodně dlouho. To je stejně jak s tím tím, no. A nikdo to nesmí být. Musí být jiný budovy, s jiným datem. Prostě si nějaká stíhač, ale já si myslím, že to je pořád stejný. Že to bude ten stejný efekt. Chci, že ne. To bych neskoval. Já jsem vlastně není, co? Že si tady otevřím dveře, jako. To je stejně něco aspoň. Veselý. To fakt nezvají nic, ale. Já to mám jako...
poznačovat měčníky, když jsem se dostal, ale aspoň tak má výhodu. Pane bože, měl jsi to si nezal. Tak ho kup to, ani opět, to by se to nezahojit, to je... To já se vám to jenom říct, že těch beňák je vědět, co chce, to aspoň. To je už má cesta, to jsem... To jsem si dělal, tady jsem to... Kupil, aby to nejpravil divně. Jsem to kupil, opravil. Asi nějak. Tak kdy budu vy, já i tě nejpravě. Ty pravě, že jsou blíž a jsou voda seba, ne? Že nám budu jít dál od ty druhé údaje. Jen opět, ty máš nějaký špatný údaj od toho dnu. Už mi byl i vedle sebe, že jo? A ne mimo sebe. Jdi vlastně. To je ta. Když to tady to, tak má spadá vlastně na tu druhou. Budu třeba tady. Nedej to, že tady ta musí posadat sem. A už dalo smysl, že tady ta padá to. Když jsou takový debně udělaný. Tak to nebude tam ten den. A když se vlastně, tak to už je tam ten den. Já nevím, jestli to mám jako říkat, ten to... A takže to měl být podle tam toho datumu, podle toho datumu, takže ty to hráme a... Pojď sem, to musel říct, co to má být. Jsou to prostě madrk, nebo prostě to jsou budovy, budovy to jsou lidové, jo? Budovy, nic zvláštního, jo? To jsou budovy, když ani to není, protože jsem to zničil. Jsem jako dostal na tím, to by bylo, takže jediný to bylo, co říkal. Už ti ní 13 let, to věděli 13 dětí, ty rosy děti dětím. Právě že jo, ty je 13 dětem. Z toho ovcí, jak je na ty hodice, tam jenom ten, nevím, jak se to jmenuje. To nebude, ne, jo. A jen neritová tyč, no. Můžeš je písten a opakují se ten signál headstoneu. Tak jsem to tak dal do Arizu, že? Poměrně opět. Ale musel to jít pryč, protože někdo si myslel, že to musí být 13 dítě, a jenom mi to dít. Takže, se to stalo. Kvůli tomu, že jsem tě ještě na další rozmanil tu. Ty tam dáš mi, že je to super. Takže jo, znát nebo hej, op. Ale že jsem mu zničil tady to, kvůli tomu, aby jej to nedal ban. To je jopé. Jsi udělal ty nebude se to ten. Jako hudba práce, ale musíš zjistit, že YouTube tohle nemá rád. Jo? Jo, že prostě YouTube tohle nesnáší, stejně jako Microsoft a ostatní, že jo. I Twitch to nesnáší, pokud je to projde v Twitchi, že hej, pokud budeš říkat o tom dnu a tak tě nahej ban. Ale to budíš, když prostě uděláš tu úplnou, co jsem opřeju z toho starého dne, tak jako z toho roku dej přijde to. Když jdu 9. září, nejde, jo, 9. Je to to 11. To je hodivá to 11. To je jak to kurva, dej si 11. To je 11, to je to bylo. Jenže ty bude něco vůbec podobný. O to jde, ty bude něco vůbec podobný. Ty se bude se podobný a ten ani nic bude se, takže je to uf. Hej, opět. YouTube to nemá rád. Jo? A se kdyby na mém kanálu byl jaký díl, jo? Jaký si měj, to ovci, když už tak se postane nějaký domy, nějaký luxusní, jako ten hrad, OK. Zajímavé, já tady, to jsou objevný ty věže a jenom to, kolem toho.
A ta singa je jaký pěkná, to se mi kup ty, ale nevím, proč ho kupce zase ho tady tohle. To se kupte já, jak si, pojďme kupte se to je, ale. Zase, kupte, už určitě spát, ty jo. To noc, co se nám bude šít, určitě. Kupte se nejde, no. Musí vidět, že nás daří, YouTube nemá rád. Musel to je kupte. Jenop. Jenop by to vědět nejlíp. Jen z zářený to vypadří. A jo, Michael, když uděláš špatné rohy, dej ti ban. Ano, jenom. Když je nějaký mango sedu, tak musíš dát ban tomu, kdo to udělal, že? Takže já se ten ban nejde, protože to je postavil skoro stejný budovy, skoro stejný. Jak bych jsem zničil, postavil bych z toho, nevím. A taky jsem i z toho si mě kupu že? Já vím, že jste mi říkají, že je to můj sem, že já to chci, ale nikdy nestavět i 11. září. To je 11. září. Já popadu do tom. Sí, takže 11. září. No. Když se to pamatuje, tak se to pamatuje, já to tady nechci mít na sebe, jo? Mně se to říct, ale nikdy se 11. září, prostě. Nikdy. Jak dostane ban. Na YouTube, no. YouTube to má rád, protože to jsou menšení, že jo? Menšení, kteří si to zažili, tak je třeba, aby se ty budovy stavěly, něco, aby tam bylo letadlo, který není letí, co aby tam prostě těch, jak ty budovy byly, a něco, aby lidi některých těch budov naletěli a udělali by tohle, jak by YouTube to byl jako teoretický útok. No. Takže na. No, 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 to my nebeháme tady. Prostě ne. Prostě ano. Takže, budeme se hledat, zatím čus. Don't try, baby, it's all about trying to run.